Přátelé, jak se vám líbil film Jedno pole? No, super. My jsme vlastně se Šimonem absolvovali už toto jedno setkání, vlastně to bylo první setkání této cesty Jednoho pole. A byli jsme vlastně spolu zajedno v tom, že s námi ten film velmi rezonoval, že rezonoval s tím obrovským darem a silou, kterou jako společnost, jako lidé máme, když se propojíme v tom jednom poli a uvěříme tomu, že ta naše myšlenka je tak všemocná, že skutečně není nic nemožného a všechno je možné. Ale byli i třeba naši kolegové někteří, kteří hovořili o tom, že už vlastně všechno v tom filmu bylo řečeno a že tam nebylo vůbec nic nového. A ty diskuse vlastně byly o tom, a je potřeba něco nového, a je vůbec možné, aby mohlo přijít něco nového, když už všechno bylo jednou dáno a my se neustále točíme vlastně v tom koloběhu času a žijeme to všechno dohromady. Tak jsem se nějak dlouho vzala ten telefon, jsem chtěla říct, haló, haló, Machu, Machu, jsi tam? Co ty na to, Machu? Štěkáme jako hrom a děkočíme. Výborně, jo, Jirka Charvát, no dobře. Tak co ty na ten film? Jo, já jsem tady dneska spíš jako za kliku skeptiků. Tak počkej, ale ty si rovnou dáváš roli. Víš, že Eckhart Tolle říká, že tím největším uměním je zbavit se všech svých rolí. Role herce, role stand-up komika, role milence, manžela a žít život tak, aniž by se z toho stala naše role. Promiň. Děkuji za slovo a následní odejmutí toho slova. Buď vůle pán. Brněnský paradox. Ne, já ti rozumím, nebo aspoň se domnívám, ale kdybych opravdu odhodil všechny role, tak bych byl tím, co jsem ve vaně, když koukám na svou nohu a jenom prostě jsem a vidím, že to je to, co dopravdy jsem. To prázdno, ve kterém se pobuduje šplouchání vany a nechty na noze a tak. Ale to bych tady vlastně jako nemohl nic říkat. Že? A není to tím, že v tom vaně máš velkou pěnu a tím pádem se tam skutečně tím prázdno, na kterého nejsi schopný dohlednout? Někdy tam je pěna, ano. Někdy tam. Vnímám takový právě taky jemný paradox mezi tím, to mě zajímá. Ty si říkáš, dívám, koukám se na nechty, dívám se tím ve vaně, máme tam tému, ale pak říkáš, to bych tomu jinak nebyl. To znamená, mě zajímá ten... Ty jsi říkal, seš tady, chápeš? Tak co je to tam? Proč seš teda tady? Proč nejsi ve vaně? Tak jako jeden důvod je ten, že koupu se až tak kolem 9. A koupání ve vaně není honorovaný a já potřebuju něco jíst. Ale tak já nevím, dobře. Já se ukotvím do nějaký role. Předpokládám, že velká část salu mě asi nezná. Proč jsem se tady ocitnul, mám teda na to takovou, domnívám se, odpověď. Já jsem vykouřil halucinogenní žábu před 7 lety s nejsilnějším přírodním psychedelikem, jaký existuje. A to mě vedlo k nějakým zjištěním, že já je iluze a že vlastně tohle všechno je jedna jediná, taková jedno jediný velký mrcasení, jak vlastně ten film nám hezky ukazoval. O té době o tom mluvím a proto jsem sem pozvaný, ale vlastně ve svém poznání nedocházím až tak daleko jako ten film a mám k němu určitý výtky, takže jsem tady jakoby za tohohle Remcala. A jakou má Remcal výtku k filmu? Já se vlastně domnívám, že tím, že neexistuje já, že vlastně každý z nás, že ego je iluze a každý z nás je vlastně jenom takový otevřený prostor, ve kterém se sami od sebe objevují věci. Teď třeba tenhle ten večer, vaše myšlenky se objevují úplně stejně sami, jako to všechno ostatní, na základě těch vlastně to taky ozvěny toho předtím. A kvůli tomu, že žádný já není, že tohle je vlastně samochodný spontánní proces, který se sám odvíjí, tak mě to neštimuje s tím, jak tyhle ty různí kvantováci a právě částečně vlastně i tenhle ten film tvrdí, že tak si něco zapřej, ono se to manifestuje ve hmotě a můžeš mít život, jaký chceš, prostě tajemství a synchronicity a bla, bla, bla. Pokud to máš tak, jak nechceš, tak je to, protože si špatně přeješ a tak. A tohle je něco, čemu já nevěřím, protože tím, že když tady není žádný já,
tak ono si ani vlastně nemůže nic přát. Vy nemůžete nic udělat, tohle se děje jenom úplně samo. Dokonce vaše touhy nejsou vaše, protože i ty se sami objevují v tomhle prostoru. Třeba ve 13 letech jste třeba chtěli barbínku, v 15 jste chtěli konečně zasunout, v 25 jste... Pouze ta mužská polovina. Ano, druhá chtěla přijmout zásun. A v 25 jste chtěli mít hypotéku, ty zase chcete něco jiného. A taky by se vám teď mohlo stát, že tím, že jste v tom jednom poli, že byste mohli přebrat i Jirkovi tohle potřeby. Takže teďka je potřeba, abyste rozlišovali, co je vaše a co je Jiřího. A tam teda s dovolením, já nevím, takovou malička tou vsuvku. Přichází touhy z vnějšího pole, jako třeba jsou, já zůstanu těch barbínek, ale já chtěla autíčka, taky vnější pole. Ale pak my si můžeme naciťovat přece v rámci té svobodné vůle i v rámci jednoty, co teda skutečně chceme, proto ne každý chce hypotéku, že jo? Ano. Na svobodu vůli, na to právě nevěřím. Teď vychází krásná knížka od Roberta Sapolského, primatologa, že ten příklad jako se domnívá, že není. A zvenku nebo zevnitř, tady není žádný venku nebo vevnitř, tady je jenom tenhle ten jediný prostor, když se podíváte, to není venku a vevnitř, myšlenky se objevují v tom stejném prostoru jako všechno ostatní a to není, že něco přichází zvenku a něco zevnitř, prostě je tohle a v tom se objevují věci, tenhle ten jeden jediný prostor, jedno jediný pohled vlastně. Ale já tady jakoby... Ale vevnitř je teplo a venku je zima, všiml se stále. A je to ta krásná duální realita. Je pravda, že venku je větší zima, je to tak. A to je teplo a zima zároveň. Teď mě zima na ruce a teplo na zbytek těla. To by ti čínská medicína vysvětlila jako oslabenou slezinu, ve které je teď moc ohně a potřebovalo by se to vyladit, ale protože já to mívám taky. A k tomu prej stačí napít se trochu černýho čaje. Vida, jako by jsem poslal sám ve svě. Tak já se napiju. Abych tady s dovolením Jiří, je ještě stále vlna? Já to můžu jakoby trousit v průběhu lidi. Dobře, dobře. Tak já na chvilku přenesu pozornost tady k nejmladšímu aktérovi dnešního setkání, k Sofii, kdy jsem vnímala a cítila s Radimem Kuchařem, že by bylo i zajímavé přizvat sem ji v rámci toho jednoho pole, protože teď měla velký prožitek na cestě malým Tibetem a prožila vlastně to, co sjednocuje to naše lidství, člověčenství napříč celým světem, když jste s Williamem Poltykovičem jeli točit film o orákulech a tak jak jsem zavnímala, tak lze vlastně pozorovat na tom, když si přijela z tohoto malého Tibetu tu obrovskou proměnu člověka v té zvláštní očistě, když se projede do druhého konce světa a setká se tam s lidmi, kteří třeba pracují spolu nebo na sobě trochu jiným způsobem. A kde je ta otázka? No, je tam. Skrytých je jich tam mnoho. Dobrý večer, ještě jedno. Určitě, proto jsou i všechny ty pobyty ve tmě a tak dále, je snaží někam zmizet z toho našeho běžného, buď komfortního, nebo nekomfortního, ale zajetého stylu života, té každodennosti. A pak pokud chceme a má to tak být dáno, tak se ty proměny můžou odehrát intenzivněji. Má cesta, která byla vlastně cestou návratu částí nesamotné, zároveň otevřených určitých minulých životů, které se mi měly napojit zpátky, tak byla hluboce proměna, ano, vrátila jsem se vyčištěná. Má to spoustu důvodů. Jak s Williamem rádi říkáme, pokud kdo byste třeba neznal Williama Poltykoviče, tak je to dokumentarista a režisér úžasných, velmi hlubokých filmů, doporučuju. A právě tady ten záměr v rámci toho orákulského filmu Himalaje, které jsou velmi vysoko položené,
což znamená, že mají mnohem míň kyslíku, tak vlastně napomáhá tomu, že lidi míň myslí na kraviny, protože prostě na to není kapacita. A tím pádem jsou mnohem víc přítomní ve větší lehkosti. Pak je tam další souhra, konkrétně Vladaku, kterému přezdíváme Malý Tibet, jsou tam velmi tvrdé podmínky k životu, takže ty lidi jsou do té přítomnosti vlastně nucení, pro ně to přirozené jim v tom dobře, stejně jako tam začalo jako západnímu člověku být dobře mě vlastně od první chvíle, protože se tam, abych to zjednodušila, tady těch tisíc otázek v jedné, žiješ v tom bytí jak kdyby s nás, ale to je na každém v nás, myslím, z nás, myslím si, že se můžeme cítit těžce, ať jsme kdekoliv na planetě, a to odlehčení a připuštění, že většinu času trávíme prostě vepředu nebo vzadu, místo toho, aby jsme byli tady, je jeden z hlavních důvodů, proč je to tak očistný, proč třeba meditace, ať věříme kdokoliv v cokoliv, jsou tím zpřítomněním a zvědomením si sebe i bytí. Tak třeba tak na začátek. Mně se líbí, že Radim za nás poslal tu nebeskou oblohu, aby nás tady tak začalo vylaďovat. A my jsme toto vyladění cítili i na cestě, když jsme jeli sem za váma. Vnímali jsme krásný západ slunce za námi, který nás posunoval směrem k vám. A protože Šimone, ty jsi taky vlastně praktikující, věnující se nějaké cestě, které třeba jestli budeš chtít hovořit nebo ne, ale ta cesta tvého života je také o sjednocování, o tom jednom poli, když někam jdeš do společnosti, ty jsi hodně objímací, hodně laskavý, ale máš ráda, když ta láska i třeba u lidí, kteří nejsou úplně komfortní a zrcadlící snadno tu lásku, tak to tam tak hezky umíš ladit. Pomáhá ti v tom ta tvoje cesta. Být si napřímo je vlastně jakýsi příbuzný tomu, o čem jsme mluvili v tom, když jsme mluvili o jednotě tam vzadu. A ať už to byly třeba nějaké moje prožitky skrze taky rozšířený vědomí, jak jsi říkal, nebyla to teda ta žabička, jak jsi říkal ty, ale nebo čistě nějaký fakt hluboký prožitky v životě, už to byly fakt jako silný kamarádský setkání nebo hluboký zážitky s mýma blízkýma rodičema, výlety do přírody, plavání, prostě nějaký zážitky úplně v raném věku, tak člověka vedou do toho prožitku ty jednoty, toho, že všichni jsme spojení, a že není v tom té esenci rozdílu mezi náma. Tím pádem, když já třeba se na tady to nacítím, tak pro mě odpadá velká část toho strachu, potažmo někdy možná i celý, ale to si netroufnu tvrdit, protože jsem na té cestě, kdy praktikuju třeba ranní rituály, kdy si spojuju se s tím momentem té smrti a vlastně rozpouštím strach, který třeba mám z různých životních situací, které jsem zažil, nebo životních situací, o kterých mě život vlastně posílá. A čím více to rozpouštění toho strachu děje, tak o to klidnější pak můžu být v přítomnosti jiných lidí, o to snažší je pro mě je objímat, protože v nich vlastně vidím ten jeden celek. A přesně jak jsi říkal, že z toho úhlupol není vevnitř a nížkově, ale je tam jenom ten jeden celek. Zároveň to, jak jsi ty popisoval, jak jsi říkal o tom, že nic nějaký, nebo to si třeba ty části, že to o tom, že neexistují a že chladno, teplo, tady tohleto, tak že jenom je to velmi, velmi specifický a nádherný svým způsobem. Zároveň si trošku říkám, jestli se nepřipravuješ o radost ze života. Tak jako čím přesně? Čím myslíš? No,
takových, no? Já vlastně, chápu. Já nechci, abyste chápali to, že říkám, že neexistujeme v tom nějakým negativním slova smyslu. Chci tím právě říct, že neexistuje nikdo z nás jako oddělená jednotka. Nikdo není individuum, který by byl od toho jakýmkoliv způsobem oddělený. Všechno je že to interdependentní, všechno ze sebe navzájem vyvěrá. A každý z nás je tady vlastně jenom šlahounem, jak se to celý manifestuje nějakým konkrétním způsobem. Vědomí? Vědomí tomu můžeme říkat, no. Protože my nevíme, co to je, že jo. Je to jakoby tohle. Ale co to je, to nikdo neví. Někdo říká bytí, někdo říká existence, někdo říká Bůh, někdo říká vesmír, někdo říká vědomí. Já taky docela říkám vědomí. To, čeho ale... jsme bez pochyby součástí. Jo. A radost ze života mám, když mě jako přepadne. Nemám určitě patent jako na pravdu, jo, ale já jsem vlastně, protože tam není já, vlastně zkušenost nemá střed. Mozek vytváří ten dojem, že ano, vytváří tu habaduru, jakože tady někdo bydlí, aby ten, a to je účelný, aby ten organismus se chtěl zachovat, aby o sebe pečoval, aby to bylo já se potřebuji rozmnožit, jestli se rozmnožíš ty, to mi jako celkem je ukradený, já to potřebuju u sebe. A... Okay. No prostě víc vám záleží na vašich dětech, než na dětech sousedů. Já vám se vůbec rozmnožit, ať je to na hrby, samozřejmě, ať to kvete. Ale ta zkušenost nemá střed. To, že se objeví nějaká ambice, že chci být herec třeba, to je zase přání, které se objevilo na základě toho celého kutálení. Šimon nevytvořil jedinou buňku svého těla, jedinou nervovou buňku, ani ty ambice, které potom z toho mozku vytryskávají. Ale Šimon jednoho dne skrz svoji buňku vytvoří nový tělo. Já mu věřím. Jo, ale to není Šimon, že jo? To je zase to celý velký mrcasení. No, bude se u toho trošku mrcasit, to je pravda. A pak vznikne něco krásného. Víte co, vemte si, že... Nebo... jo. Máme tady nějaký vesmír a ten se nějak děje. Předchozí stavy toho vesmíru vedou k nějakým následujícím, možná, ale člověk si řekl, tady na hranici kůže tohodle tvrdí nahadí opice, tady přestávají platit pravidla, podle kterých celý zbytek vesmíru klokotá a já se tady na zelený louce jako rozhoduju, co si jako budu přát. Já to vnímám tak, že lidi si do meditací po tisíciletí chodí připomínat, že vlastně neexistují, že žádný meditující tady není. Že to není, že se někdo do té meditace sedá, ale zase ta meditace se přehodila kvůli tomu všemu předtím, že jsou nějaký knihy, jsou nějaký učitelé. A já jsem se vlastně takhle pročetl a promeditoval a prožáboval tou jednou žábou k tomu, že nelze konat. Je někdo, kdo je se mnou za, je v tomhle sále? No a co by se stalo, kdybyste si dal další žábu? Ale ukázala něco jiného. Kdybyste tak jako mrknul na ten celek. Dá se říct, že jako další zážitek může ovlivnit celý váš úhel pohledu, když tenhle jeden to dokázal? No. Je to možný, ale jak experimentuju s dalšíma slabšíma psychedelikama, tak mi to zase všechny potvrzují. Ale to může být tím, že to vlastně, to fakt může být. Mně připadá, že jak je člověk starší a starší, tak čím dál tím víc zapadá do toho svého koryta, toho svého přesvědčení a vlastně, každý vlastně víc a víc, že je zapředlej v tom svém pohledu na svět. A to se mohlo přehodit i mně, že? Ale
já tam prostě, já tam nevnímám jednotlivce, ani že by mohl něco chtít. Vemte si třeba, co asi většina z vás chce, budu hádat troufale, jo, asi být šťastný, jo. To není moc originální, to tady chceme všichni. A v čem to spočívá? Mít nějaký hezký vztahy. Zas to není vůbec, to není žádný vaše konkrétní chtění nebo konání, to je daní naší biologii. Prostě jsme společenská opice, chceme se s ostatníma družit, chceme mít nějaký hezký reciproční vztah se společností, být užitečný, aby ona nám byla zpátky užitečná. Chceme mít třeba nějaký zdroje, aby jsme nebyli prostě hladoví. A tam není jako stopa po žádném konkrétním konateli. To, že třeba já dělám stand-up, že se mi to jako zalíbilo, to nebylo moje rozhodnutí. Pokud třeba Šimon je teda herec, asi ho to baví, ale on si nemůže vybrat, že ho herectví zaujalo a nezaujalo ho třeba žonglování. Jestli máte svobodnou vůli si vybrat, co chcete, tak se s tím myslím, že je to žonglování v roce 2025. No, já prostě otevřu každý den oči a nevidím konatele. Prostě naskáčou myšlenky podle toho, co se stalo předtím, a prostě ta hlava jede. Počkej. Já bych jenom dala jedna ze vsuvek, co nám tady asi přichází. Joe Dispenza, doktor, chiropraktik, vědec, právě jde po té, ne teorii, ale po faktech, že do zhruba našich 35 let se stáváme souhrnem našich zvyků a toho, co si tady vlastně v návaznosti na další žábu řekl, že ano, vlastně už jsme tím souborem z toho teda vědecky vychází, že se každé ráno budíme z 99% dle myšlenek, které byly den předtím, rok předtím. A tím pádem žijeme nějakou zaceklenou záležitost. Nic to ale nemění na tom, že jako jednotlivec z mého úhlu pohledu, jakožto síla anebo rozhodnutí, že je lenost a zůstávám v té cykličnosti, se buď můžeme proměnit, anebo dál žít naše zažité programy. Tam ještě, pardon, poskočím dál, mám napsanou jednu skladbu, kde část z ní je, každý máme svůj jedinečný malinkatý svět, v něm pobýváme, vyvíjíme se, dle něj fungujeme, tím určujeme, kam směřujeme, si budujeme cestu. Ale pak další sloka té skladby je právě o té jednotě, a tím se teda ještě dostanu teď ke svýmu úhlu pohledu, jak já to cítím. A vlastně se Šimonem jsme o tom vedli, troufám si říct, teda filozofický diskuze, ne jednou. My sem chodíme do duality, do prozřívání a poznávání hmoty. To, že jsme jedním, a proto tady nad námi na začátku svítilo jedno pole, asi tedy cítíme všichni. To, že si přejeme hezké vztahy a tak dále, to je lidská podstata a proto je to něco, co nás všechny přirozeně spojuje. Zároveň ale nesouhlasím s tím, že nemám svobodnou volbu z toho důvodu, že jako duše si procházíme z mého úhlu pohledu, ale nejen z mého, dlouhou linií prožitých životů, takže si sem jdeme pro osobní zkušenosti, které si potřebujeme odžít my, abychom se někam posunuli nebo aby se rozvíjela jak ta naše rodina, linie a tak dále. Takže to, že v jádru všichni jedním jsme, faktem je, ale že tady je ta fyzická realita, do které se každý jeden z nás chodíme rozvíjet, je za mě faktem stejně tak. Takže já to úplně, když se dovolím, já jsem tady nejstarší, teda nevím, jestli mezi váma všema, jo, ale tady na jevišti jsem nejstarší. Takže už jsem i takovým kmatem, protože se říká, že když člověk překoná 50 let věku, už může hovořit, stoupnout si před publikum a říkat své názory. Já mám takový pocit, že někdy přes tu přílišnou intelektuálnost se začneme ztrácet v té čistotě srdce. A mnohdy, když potkáme člověka, který nemá velkého vzdělání ani příliš načtené moudrosti, ale je prostě boží srdce, ryzí, čistý, tak tam, když se podíváme do jeho očí, tak tam najednou to jedno pole, to božství, ta
Ta láska je úplně přirozená. Ten člověk se nebude ptát, jakého seš názoru. Miluješ dispenzu nebo jdeš křesťanskou cestou. On mi prostě pomůže, protože se na mě dívá člověk z očí do očí člověka. A mnohdy, a možná, že my ženy to máme trošku snažší, že je pro nás primárnější citovost než intelektuálnost. A tam já najednou už nepotřebuju znát žádné přednášky, žádné knihy, žádné intelektuální vhledy, ale když se ponořím buď do svého srdce, nebo do své druhé čakry, jakožto síly ženy, tak najednou nacítím, jestli mohu tady někomu předat něco z mé lásky, kterou mám propojenou jak s matkou zemí, s těmi kořeny nebo šňůrkami, jak jste hovořila, nebo s tou láskou od stvořitele, s tou nebeskou láskou, a nebo s tou láskou toho, já často, omlouvám se, ale to tak mám, používám výraz Božího srdce, to znamená, že ta ryzí čistota božství, kterou člověk skrze sebe může pronést někomu dál. A najednou už stačí jenom být v tom jednom poli a předáme si toho strašně moc. Ale je samozřejmě zábavné v rámci života i o tom všem povídat a říkat, jaké máme zkušenosti a co nás k těmto vůbec odvahám tady hovořit v životě vedlo. U někoho to může být ten halucinogenní prožitek a u někoho to může být, já jsem vlastně vždycky, možná protože jsem stará škola, byla opatrná a jsem doposud na používání, ale to neznamená, že to odsuzuji jakýchkoliv podpůrců halucinogenu, a to v jakékoliv formě, protože se domnívám, že za takový prožitek musí následovat i zase něco na zpátek, co věnujeme buď té rostlině nebo tomu živočichovi někomu, když se chodí na žábu nebo na ayahuasku a další přírodní rostliny, halucinogeny, národy, které v tom vyrůstají, děti, které to od malička přijímají ve své stravě, aby se pomalu začaly rozšiřovat do toho vědomí, tak oni vlastně s těmi bytostmi těch rostlin či živočichů žijou. Žijí v jedné jednotě. A najednou, když to přijímáme tady v této západní civilizaci, v této kultuře, tak jsme možná, a to je tak jenom spíš takový jako impuls, ani to není nějaké hodnocení, tak je tam jakýsi závazek toho, aby člověk byl tím poznáním, které získá, tak aby to poznání dál nesl, aby to vlastně neměl jenom jako wow, šel jsem si na trip a bylo to barevné, bylo to dobrý, ale že tento dar, který přijmul, takže ho taky vlastně tím životem nese dál, protože, a tam já mám to, že člověk není jenom sám za sebe, ale je vlastně i za ty svoje generace, které jsou přicházející, ať už to jsou mé děti, ať už to jsou budou děti mých dětí, protože ta energie, vlastně se kterou člověk nakládá, a to je teda mimochodem i tématem toho filmu Jednoho pole, tak ta energie, se kterou takto nakládáme, tak ona proplouvá tím naším rodem. A když plujeme v té čistotě myšlenek, v té pokoře, tak tam najednou plyne tím tou rodovou linií zdraví. Plyne tam čisté směřování myšlenek. Plynou tam laskavé, harmonické partnerství. Ale nemyslím si, že bychom se od toho tak snadno mohli vlastně oddělit, že by já jsem byl ten jednotlivec, který si v tom kvantovém poli může pro sebe vzít to nekonečné množství energie a z toho si přát vše. Ano, pane? Já jsem teď otevřela oči, měl jste to říct. Já když mluvím, tak já mám zavřený oči, protože mi to plyne a jsem měl otevřít ty oči. No teď se přihlásil, přesně jak se odpovědělo. Co
Chcete ponořit do smrti? Pojďte ven. No, no, pardon. Krásné, děkujeme. Tak ono, obzvlášť v tomto období, je to téma té smrti a té konečnosti veliké, mimochodem i adventní období, ve kterém jsme, což málo kdo možná ví, antropozofie učí, že je to období, které nás nutí podívat se na ten náš vnitřek, na to, kým jsem, kam jdu, a odpojují se od nás ty andělské duchovní sféry postupem času, první adventní, druhé, třetí, čtvrté neděle, abychom v toho 24. se mohli znovu zrodit. To znamená, projdeme takovým prožitkem smrti během těchto 4 týdnů, abychom se toho 24. mohli znovu zrodit jako nová bytost, která sobě rozsvítí to Boží dítě uvnitř sebe. To znamená, že se samozrodíme a samorozsvítíme. No tak téma smrti je naším tématem, protože my hrajeme představení o životě po životě. Dar z nebes. A my, když jsme ho studovali, to je teda má dcera osobní, vyšla teda z země, já jsem vytvořila, musím říct. Já když jsem vytvořila, já jsem na ní myslela, aby byla laskavá, aby byla krásná, aby měla všechno, co prostě jí tam nahoře můžou dát, tak já jsem takhle zamakala. A já teda myslím, že i tatínek je na tom hodně usilovně. To je to pravda, o tom byl taky, já jsem to zapomněla. A hodně rádi o tom mluví, jak mě tvořili, jak to bylo krásný, takže... No. Jo, to je pravda, to byla na mrná. Tatínek dokonce maluje akty. Ano, od té doby. Od té doby. Všude po stěnách, ano. A já je mám nad oltářem. No a my právě hrajeme představení o životě po životě a Sofie mi říká, ale já nechci, abychom tam byli máma a dcera. Protože my za 5 minut umřeme v té hře a začne se to odehrávat, ten celý ten příběh v životě po životě. A tak jsme řekli, já tomu rozumím, asi by to taky pro mě bylo těžký, tak jsme tam 2 kamarádky, které projdou na druhý břeh. A to, co teda mimochodem učí vy, drazí milí buddhisté, jeho svátost Dalaj Lama, že každý den se noří do meditace smrti. Každý den, jak se probouzí, tak i usíná s tím, že se znovu zrodí a znovu umírá. A projde tím odpojováním se naší duše od toho stříbrného vlákna, které je spojeno s tím naším fyzickým tělem. A je to vlastně úplně stejné, když každý večer jdeme spát, dneska budeme spát večer. Tak si můžete vzpomenout na to, že až usneme, tak my vlastně prožíváme takovou malou smrt. Protože se ta naše duše vyvtělí z toho našeho fyzického těla, spojená s stříbrným vláknem, které je zmiňováno v Biblii, mnoha žalmech a mnoha částech, a putuje právě do těch sfér zemřelých nebo astrálního světa, tam, kde jsou ty naši milovaní především zemřelí. A když jednoho dne zemřeme, tak to bude úplně stejné s tím rozdílem, že se toto vlákno oddělí a už je to finito a to naše tělo fyzické tady zůstává a ta duše putuje dál tím koloběhem. A to, že máme strach ze smrti, je zcela přirozené, protože to je vlastně jeden z darů člověčenství, vlastně prožít i tu bolest, tu ztrátu někoho milovaného, proto abychom se nezatvrdili, aby nám ta naše srdce nezatvrdla. Aby zůstala tato citlivost, senzitivnost duši člověka. Protože mnohdy právě tou velkou intelektualitou, tou rychlostí života zapomínáme na ty naše city. No ale teď hovořte vy, přátelé, jak to máte se smrtí. Já jsem takový smrťák, takže já bych o tom mohla hovořit pořád. Je to moje téma, jenom je profesorka Anna Studnecká. Já říkala, Gábinko, vy to ještě nevíte, ale vy jste převaděč. Vy převádíte duše na druhý břeh a jak mi to řekla, tak pár dnů na to jsem měla takový sen neštěstí, kde vlastně jsem provázela ty dušičky a vysvětlovala jim. No a pak se mi to začalo dít i v reálném životě, ale o tom třeba zase později nebo za chvilku. To patří zcela tobě, ten prostor, ta tvá každodenní raní praktika.
praxe, jak vlastně pomoct, jak to v té každodennosti vlastně na sebe aplaudovat. Aha. Líba ta koncovka. Takže teď v těch verších. Aha. V indiánské tradici a i ty moje prožitky třeba s tím rozšířeným vědomím, potažmo ty fakt hluboký zážitky ze života, který mám, ve kterých je cítit fakt hluboká, intimní, hluboce, subjektivní, taková něco, co je úplně jakoby za zorničkama, takový fakt vědomí, určitě ho všichni známe, ať už to ženy zažily při porodu, nebo jsme to zažili fakt v těch nejšťastnějších, možná i nejsmutnějších momentech, nejbolestivějších momentech našeho života, kdy vlastně, takže to říct. Já jsem na to chtěla ťuknout, že i při intimitě, při sexualitě. Tak to řekni to ty. Ne, teď musíš. Nebo tak? Tak člověk, nebo respektive ten stav té blízkosti se svojí duší, já cítím, jakoby byl v tom éterickém poli, jakoby se stal tou jednotou. A v ten moment zároveň já v tom cítím i tu smrt. Že ten stav je zároveň tou smrtí. Ten stav té smrti se pro mě v tom o moc neliší s tím, co teďka já cítím. William Politikovič. Náš antipolitický. Já mu, tak jako jsem si to do sebe vštípil, ano. Prostě Williamek mluvil o tom, že na konci ten stav, který on, ať už to zažil sám, nebo skrze lidi, který on potkal ve svém příběhu, nebo kterýma on natáčel, který byli, ať už to byla ta klinická smrt, nebo prostě opravdu někdo mu zavolal, že mu přijel a on viděl ty poslední chvíli toho člověka. Tak prej tam je taková, že mi doplňte, tam je prostě taková velká, obrovská záře. Já když jsem tady takhle, když tady Jirka mluvil, já jsem zahleděl na tamhle ty východy. Si znáte, všichni známe ten znak, jo? Unikový východ. Já to koukám, úplně, já vidím, že tam ty šipky, jedna je doleva, druhá dolů, takhle. Pro to koukám, že mi to jako symbolizuje ten vstup do toho světla, do té smrti. Je tam prostě záře, kam ten člověk fráčí. Tady vyloženě rozběhlej. Mám pocit, že ten život je o tom rozpouštět ty strachy, aby potom, když přijde ta velká záře, tady toho stavu té smrti, uvozovka, tak abychom se nezalekli toho, jak moc je to prostě šik, kdy tam stálo 600 prostě aut škodové, které na nás svítějí obrovským způsobem, a my se tam můžeme samozřejmě leknout. A nebo naopak, jak si se tím nenechat ovlivnit ten vnitřní klid. Tibetští nebo buddhističtí mniši vyloženě praktikují chození v tom bardu. Ten posmrtný stav oni nazývají bardo a oni třeba skrze to, kolika životama už prošli, oni znají ty cesty. Oni ví, že prostě tady se doprava, doleva a tak dále a třeba vědí, jak se narodit příště tady a tady. A vyloženě si třeba dávají dopisy, že jeden prostě Rinpoche předá dopisy kdykoliv jinému nebo i svým učeníkům nebo prostě nějakým ostatním mnichům, aby třeba za 3 století v jejich jazyce, v jejich kalendáři, přesně v tomto měsíci otevřeli ten dopis, tady bude vsazen do té skály. A to fakt udělá a děje se to neustále. Nebo vyložení moje setkání s jedním mnichem, který byl s několika mnichama, ty vyprávěli, jsou takový hrozně vtipný chlapíci, takový urodivý prostě, mají ty červený, jak se tomu říká, tuniky, prostě ty červený hábity. Tak ten mi vyprávěl, že měli ve svém klášteře třeba jednoho mnicha, který tak úplně jako nesplňoval tady tyhle ty, to odříkání a tu jako jemnou askezi a tu dennodenní praxi a tady prostě to, co ty mniši, co se od nich žádá, co se oni sami vlastně chtějí dělat. A třeba chodil a popil alkohol a jezdil na motorce. A oni říkali, že to jsou se tím 100% jistý, že on když nějak na té motorce jel a zabil se, tak se v jiný vesnici narodil kluk. Ten kluk rostl a v nějakých 17 začal dělat úplně přesně tyhle stejné věci. Víte, že to je přesně on. A to už jsou takové věci, kterým člověk samozřejmě je to o víře,
ale už i věda a i ty moje setkání s těma mnichama potvrzují, že prostě ty skrze životy se cestuje. A je to o tom, jak nakládáme s tímhletím teď, v tomto přítomném momentu. Přesně teď. Teď. Můžu ještě, pardon, jenom k tomu navázat v rámci toho buddhismu. A ještě předeslat tu smrt. Já sama za sebe, pro mě, protože mám velmi blízké a intenzivní vztahy, které vnímám a vím tam třeba určité minulé životy a to, že teď můžeme žít tenhle, v téhle laskavé konstelaci, je pro mě obrovským darem vděčností a ta představa, že najednou by tady ten člověk nebyl, pro mě i pro jako praktikující je neuvěřitelně bolestná a tak končí mi vlastně můj vlastní dech s představou, že by ten člověk mohl odejít. Jeden z mých nejmilejších jednou řekl, kdyby si umřela, tak bych vlastně mohl umřít s tebou já. A v tom se skrývá obrovská hloubka toho, že ty naše duše jsou prostě nekoneční, akorát si chodíme do těch skořápek, aby jsme si odžili zase něco navíc, nebo tam si myslím, že je to kouzlo ty každodennosti. Napracovávejme si, protože to říká zase můj táta, hele, všichni jsme jednou byli vrahy, jednou tímhle, jednou tamtím, a i proto je fakt dobrý přijímat nás kdokoliv čímkoliv naštve nebo nám ublíží, že vlastně v té cestě té duše potřebujeme mít všichni všechno a nějakým způsobem tím čištěním, což třeba pro buddhisty je mantrování, si můžeme urychlit ten náš vývoj a zároveň jít do toho vnitřního klidu, že stejně se zase setkáme a i když přijdeš v jiném těle, tak ta duše nese tu tvou esenci. A v tom já spatřuju to uvnitřnění a jako jeden z příkladů, když Šimon mluvil o rinpočích, což jsou lámové podobně jako je Dalaj Lama, což je nejvyšší Čenelinke překlad do angličtiny, je to nejvyšší bodhisattva, který teda to je teď převtělení našeho onoho živého Dalaj Lámy, tak stejně tak je to s rinpočema. Tam je do toho zajímavá vstupka k řečení, že ty obrovské bytosti, jako byl třeba Ježíš Kristus nebo Máří Magdaléna, tak vlastně ta jejich duše se rozprskne a ta esence žije ve více a více duších, protože každá má předávat a dávat na jiných místech pro různé lidi a stejně tak je to s rinpočemi, kterých najdeme jak v Tibetu, v Nepálu nebo v Ladaku více. Jsou z různých buddhistických liní, ale jejich poslání je vlastně každodenní péče o tu svoji komunitu, jak na té duchovní bázi, tak na té lidské, fyzické i materiální. A proč o tom mluvím? Protože jsem se s pár z nich nedávno seznámila, s jedním z nich velmi blízce a jeho vyprávění o tom, jak vlastně dokud nebyl rozpoznán, což se právě většinou děje přes to, že se jim ukážou nějaké předměty, které vlastně měly v té minulé reinkarnaci, tak to je takový základní způsob, jak vlastně na to dítě reaguje, jeden z nich. Takže vlastně on do té doby, než byl rozpoznán, tak prožíval obrovská muka. Když se mu třeba v televizi, když běželo nějaký film z Číny, tak šel vlastně do horeček, do omdlení, protože se mu otevíraly ty vize, kdy byl Číňanem zabit, dlouhodobě mučen a tak dále. Zároveň se necítil být v Ladaku u sebe, jakože je doma, protože ta duše měla všechny předchozí reinkarnace v Tibetu. V Ladaku byl reinkarnován poprvé a jestli teda jsem se do něčeho nejvíc zamilovala v Ladaku a dává mi to takovou tu hloubku, že tam reinkarnace a karma není něco, o čem by se diskutovalo, ale je to přijmutá realita a v tom spatřuju pak takový ten hluboký klid toho bytí pro mě. Pardon, jenom jsem na to potřebovala navázat na všechno. Mě k té vaší otázce, na kterou už 3-45 minut odpovídáme, napadá, že dvě věci mě napadá. První, že té smrti se dá samozřejmě velmi dobře využít k tomu mít
tu radost být fascinovaný životem. Takže třeba taková praxe hezká, probudím se a co když dělám tuhle věc naposled? Což jako naposledy zamíchávám prostě hrneček s čajem. A najednou, i když třeba je ten život třeba zrovna těžký, tak tam strašně moc udeří do očí, že fakt jenom to teď, jak je to sakra možný, co se muselo stát, že já tady cvenkám lžičkou vohrníček a ono to něco dělá. A druhý, to je ke zbavení se toho strachu z té smrti. To právě souvisí, myslím, že v Indii to dělají. V Indii, když člověk porodí nějaké děti, odevzdá jim biznis, tak je mu umožněno tu komunitu opustit, schodit všechny nálepky a opustit ji buď pomyslně nebo opravdu fyzicky, odejít někam do lesů a tam prostě je a kouká. A teď kouká, jak prostě tam běží vlterka, tam cvrkají cvrčici, tady fouká vítr a on najednou uvidí, že bez všech těch nálepek, bez všech těch rolí, který vlastně vyfasoval, aby jako nějaký kolečko v té společnosti fungoval, tak najednou vidí, že on nic z toho není, že on je vlastně ten otevřený prostor, ta příroda samotná, která se teď v něm může odvíjet a on vlastně může zemřít na osobnostní úrovni, ještě dokud je živý. A což má tu výhodu, že potom, až přijde smrt doopravdy, za pár dekád třeba nebo let, tak už nemá koho zabít. Takže vlastně to, o čem jsem tady mluvil předtím, to, že už teď nejste individuum, ale tenhle ten stav, ve kterém se sami objevují věci, můžete využít k tomu zemřít už teď a potom, až to přijde, už nebyte z toho tak vyukaný. Protože na té situaci se vlastně tolik nemění. Už teď za sebe nemůžete konat a jenom se to ve vás valí a potom se jenom vracíte, už nemáte inkarnaci, nebo nevím, co se děje, já nevím, co potom se děje, ale vlastně se vracíte k tomu zpátky. A to je i důvod, proč třeba v hospicích nebo u lidí, kteří umírají v nějakém terminálním stádiu rakoviny, se pracuje na tom, aby se mohl podávat psilocybin, čili houbičky, lysozlávky, protože oni mají tu schopnost těm lidem, kterým zbývají 3 týdny života, jedno podání psilocybinu, vlastně ty psychedelika utichávají ty oblasti v mozku, který ten pocit já vytvářejí, ten pocit toho oddělení vytvářejí a jsou schopní těm lidem z těch posledních 3 týdnů života udělat ty nejkrásnější v životě po jednom podání a hlavně už potom tolik nekřičí a nekopají při tom odchodu, protože vidějí, že ta oddělená postavička, kterou si mysleli, že jsou oni, a to byla habaďura a že se zase vracejí zpátky do toho, co celou dobu byli a i v tuhle chvíli vlastně jsou. Co alegria. Ale nemusíš se kvůli tomu uhoubečkovat. Nemusí. Já nechci šířit toxikomany, jenom prostě u někoho je to dobrý na rozkopnutí těch dveří. U vás možná už ne, jestli vás tohle téma už zajímá, tak už asi meditujete, už asi víte, na jaký terč třeba v té meditaci jako vlastně míříte. Ale pro někoho jako pro mě, kdo tím nebyl vůbec líznutý, tak je to dobrý na rozkopnutí těch dveří, jakože je vůbec nějaký der, jakože vůbec je tady nějaká cesta, nějaká cesta. Cože? Tak a teď bych si ráda vzala slovo k té sexualitě, jste mi nahrál. Pardon, to bylo trošku brutální, ale tak všichni jsme vším, že? Když jsi popisoval všechny ty prožitky, kdy prožíváme to všechno, tak právě sexualita, kdy se můžeme propojovat a stávat jedním, tak to je jeden z těch klíčů takové živé, čisté a tvořivé a zároveň umírající meditace, protože opět vědecky orgasmus je vlastně prožití smrti a znovu zrození, protože v tu chvíli, kdy se děje, tak vlastně jsou obnoveny kompletně všechny naše buňky. Takže mi přijde krásný a slastný, pokud se s tou sexualitou nakládá vědomně, čeho všeho jsme v té fyzické realitě schopní. Tak to jsem toužila s vámi zazdívat. Tak dobrý je, že ne prožít v tuto chvíli, nebo i naopak, jako je to dobrý, jako je to dobrá inspirace. Protože sexualita, nebo ta sexuální energie je vlastně ta tvořivá energie. Kreativní. A takto jsme se dostali do sexuálního okénka. 19.00 už jsme pomalu přišli s tématu jednoho pole.
do jednoho pole našeho rozmnožování. A Šimon pokračuje. Do něj se to vždycky vrátí. Já mám jako docela těžký dotaz k tomu zaznělo, že tady nějaký světlo a temnota. Mě by zajímalo, jako co si vykládáte, že je ten zdroj té temnoty teda. Co nebo kdo by to mělo být? A máte na to nějakou odpověď vy pro sebe? Nemám, proto se ptám vás. Já mám tu, že Bůh není jenom láska a tvoření, ale je to i ničení. A Má to oba ty póly. A prostě i hrůza a děs a hnus prostě se v životě objevuje. Je tady aspoň z mýho percepčního bodu do té doby, dokud nebude integrována. Taková, jaká je, možná taková, jaká je pro nás v této inkarnaci, v tomto těle. Ono, totiž to, co je pro nás jako temnota, okay, tak nějak se na to koukáme jako podobně nastavený lidi, že teda pro každého je to něco stejného, ale vlastně nejčastěji se to nám v té fyzické realitě somatizuje do těch strachů a tady těch všech podob, že jo. Rozhodně. Proto pak potřebuje přijít ta nemoc, aby nám konečně řekla dobrý den, budeme se dál bát, nebo dál půjdeme tady tou cestou, která asi nás nemá kam dovést. Ale s tím přijetím, a to je právě to, jak třeba je vlastně do určitý míry nebo bylo zneužívaný křesťanství, kde ale v tom prapůvodu přesně jsou obě ty duality pojímány jako nedualitě, v neduálně, tím, že to jedno bez druhého vlastně v jádru není. A stejně tak buddhismus ten to má teda mnohonásobně víc rozvětvený do všech těch božstev, jako máme děsivou kálí a podobně. Všechno to má svůj smysl bez toho, bez temnoty by to vlastně jako bylo ochuzený, že jo? Mě tomu vlastně napadá, že v těch psychologických stavech můžete mít takový pocit jako zvláštní všeobjímající harmonie, že jediný chlup ve vesmíru není špatně ohnutý, že vlastně všechno je úplně jak má. Mně připadá, že my tam vnímáme tu jako bolest a strach prostě tím, že jsme ty biologické organismy. Ono to není samo o sobě špatný, ale jakmile nás to ohrožuje jakože na životě, tak nám to přijde jako temný a hrozný, ale z té vyšší perspektivy, když ta vosa vyletí z té skleničky, tak ono to hrozný není. To je prostě proto, aby se teda ten organismus rozpadnul a mohl přijít zase nějaký další. Takže svým způsobem temnota neexistuje, je to vlastně nějaká iluze? V podstatě jo, myslím si, že jde na tu naši perspektivu. Že z toho pohledu toho úplně, když vyletím nahoru, tak tam všechno šlape úplně přesně jak má. A utrpení a strach je funkcionalita, to tam je na schvál. Ono to šlape. Nám je to nepříjemný, ale má to svůj účel. Přesně. A to jsou i slova třeba mýho kamaráda Davida Stipky, který věděl, že už má termín smrti, respektive mu to doktoři říkali, protože dostal rakovinu slinivky, že jo. A přesně tady ty slova říkal, že jako najednou zjistil, že přestal klást odpor, nebo minimálně tohle to věděl, že to je ten jeho svatý grál, který začal žít. A prodloužil mu to život, myslím si, že minimálně o rok. No. Zanotuj nám trochu písně s Davidem Stipkou. Já miluju, když Šimon dospíval písničku, když už David odešel na druhý břeh, byl požádán, aby to Šimon dospíval na břeh. Vím, jak se pozná správná cesta, je to ta, na které nemůžeš přestat. Chvíli jdeš, ale pak už zas běžíš a každý krok je jen jedním ze sta. Já jsem přemýšlela celou dobu, když tady kolegové hovořili na to vaše téma. Já jsem měla mnohokrát velké setkání s temnotou. Fyzické, na fyzické úrovni. A je krásné na životu, že vždycky je nám nabídnutá cesta, jak z té temnoty vystoupit zase do světla.
A to, co ovlivňuje, jestli jsme v temnotě nebo jestli jsme ve světle, je ten náš stav toho našeho bytí, to, jakým způsobem žijeme, kam zaměřujeme naše myšlenky, naše činy, naše slova. Čím se krmíme. I to, čím se krmíme. Myslíme myšlenkami. Ano, i to, jak třeba o sobě teď přemýšlíme, tady navzájem na jevišti, nebo vy směrem k nám. To všechno vlastně jsou takové ty ručičky na té váze a ona se to tak zvláštně osciluje. A Fráňa Drtikol krásně hovořil, a na to možná uvedu ten příklad té temnoty či světlosti, že umělec, a my tady jsme, se věnujeme umění, nevím, jestli jsme umělci, ale snažíme se tvořit nějaké umění, že umělec je buď knězem vyšších nebo nižších světů. To znamená, že vede toho posluchače nebo diváka do světla či do tmy. A jak jej tam vede? Vede je tam tím, jak on sám žije. Když je ten umělec člověkem, který třeba praktikuje nebo ví, že to, jakým způsobem žije, rozhoduje i to umění, kterému se věnuje, tak potom to jeho pole působení, těch i duchovních průvodců, těch tvůrčích průvodců toho loga, jej prostupuje z toho jeviště směrem k posluchačům. A stejně tak umělci, a to možná můžete vnímat na nějaké hudbě, jestli vám dělá dobře, nebo jestli toto vaše tělo týrá, nebo když se díváte na obrazy, tak některé obrazy vás povznášejí, obrazy starých mistrů třeba byly malovány tak, že byly namáčeny štětce ve svěcené vodě, když byly tvořeny třeba ty vyobrazení svatých, aby zase mohli léčit toho člověka, který je u těch obrazů potom přítomen jako divák. A potom je některá tvorba a děje se to, teda mimochodem zrovna nedávno jsme diskutovali se Sofií o koncertu Taylor Swift, ke které dala prohlášení Doreen Virtue, což je americká psycholožka, žena, která se věnuje tematice andělského léčení. A bylo zajímavé, protože to je zrovna tuto chvíli aktuální, kdy ona hovořila, že skrze Taylor, ať už vědomě nebo nevědomě, má ten posluchač šanci se nechat stáhnout do temnoty. Mimochodem, na toto téma, tak je to docela takový, abych to trochu oživila, je psáno i v knize Paula Coela Hippíkovi, kdy on hovoří o tom, že on vlastně dřív psal texty známým kapelám, i třeba byl utvořený textu Beatles a vlastně v té knize pronesl, že si byli vědomi toho v jedné době, aby ta kapela měla velký úspěch, aby přinesla rychlejší peníze a rychlejší slávu, že zapracovávali satanistické modlitby, texty do těch textů písní a najednou ty davy lidí, kteří je zpívali nejenom na koncertu, ale vlastně i ve svých domácnostech. Počkej, to mám jaký teďka kapela mluvíš? To je mluví o Beatles? Nejenom. Že? Takhle tam o tom píše Paulo Coelho. Ale ono se to děje vlastně pořád nějakým způsobem. A třeba on si to pak vědomě musel hodně odčinit, protože si, jako vnitřně, aby vlastně mohl fungovat dál, když se to zvědomil. Ale promiň, No a to se právě tam píše v té knize, to se můžete dočíst, kdy potom, teda když sáhli do této oblasti, tak jakým způsobem to potom mělo dopad velký fyzický, potom i psychický, že vlastně většina těch členů, včetně toho Paula Coela, skončila psychiatrické léčebně, protože najednou, když to začne zvenku, když prostě zeslábne ta vaše čistota, to vaše světlo a ponoříte se tam trošku hlouběji, tak tam už to není třeba úplně snadné i s psychikou a s dalšíma skutečnostma. A proto setkala jsem se s tím, když jsem začala tvořit léčivé divadlo, že když někde začnete se věnovat něčemu, co třeba pronáší světlo, tak zase zároveň přijdou zkoušky z té druhé stránky, z té strany temnoty a vy to musíte nějakým způsobem ustát a musíte to tím svým působením
projevit do toho světa tak, aby bylo jasné, jaký je váš záměr v životě a v životě toho působení. Tak jenom taková možná inspirace z mých zkušeností na toto téma. Můžu jenom. Já bych jenom chtěl k tomu říct, že se domnívám, že temnota má v umění svoje místo, protože díky tomu, že můžete temnotu potkávat v umění, je to to, co potom vám může dávat vděčnost. Moje žena je psychiatr a přináší úplně strašlivé historiky z práce, to teda není umění, ale je to pak lékařství. A když tyhle ty strašné věci slyším, které se dají slyšet v nějakých písničkách nebo filmech, proto na to možná koukáme, tak to potom přináší vděčnost do života. Když máte úplně obyčejný večer, ve kterém se nic strašlivého nestalo, tak za mě proto máme tu temnotu v tom umění, ten kontrast k tomu, že ten obyčejný život vlastně je celkem fajn. Já ještě předejdu, než vlastně, nebo respektive, když si řekl a naprosto s tím souhlasím, že teda v tom nejvyšším pojetí ta temnota jako kdyby tedy není špatná, protože je součástí toho celku a patří do Lucifer mimochodem je také světla. Ano, se tam světla, je to uchováno v tom jméno, ale tam bych právě, a proto jsem byla velmi vděčná, že ty jsi to tady dlouho sáhle rozebrala, ale tak chtěla jsi naznačit, ne. Že když něco rozebírám, že dlouho sáhle. A bylo to dobře řečeno, stejně tak jako předtím odkluku, ta druhá polovina toho, možná jenom cítím potřebu to propojit v tom, že ano, temnota, stejně jako světlo, jsou součástí v určité esenci, z určité roviny celku, už se na ní dá koukat jako na celek, ale zároveň, stejně jako jsou astrální larvy, démonické bytosti a všichni jiný mému hmotní a jdu do toho a věřím tím zároveň ve svou vnitřní práci a ochranu, tak právě svými činy se vlastně buď můžeme chránit i naše blízký, anebo pak můžeme spadat, proto je obrovský nebezpečí v rámci alkoholu a jiných vnějších látek, protože ve chvíli, kdy jde člověk do těch blackoutů, tak prostě jeho veškerý jemnohmotný těla, a to vám rozhodně neříkám jako abstinent, mluvím z toho z blízkých vlastních prožitků, tak kdy nabouráte svý ty jemnohmotný prostory, který vás chrání, tak se vlastně stáváte potravou a jedna z úžasných terapeutek mi řekla takovou krásnou větu, ono, když se to proboří jednou ten prostor a může se přisát jedna bytost, tak je to, jak kdyby se tam rozsvítilo a zvalo se na párty a přichází další a další a jde to všechno samozřejmě očistit, je to o tom držení si svýho středu, ale proto si myslím, že je i důležitý zvědomění vnějšího a vnitřního. Ano, všechno je jedním, všechno k sobě patří, všechno má důvod, takže vlastně utrpení neexistuje, já s tím vším souhlasím, ale myslím si, že je důležitý přijmout i to, že ta fyzická realita a ta linka, kterou teď tady máme v naší reinkarnaci žít, obnáší to zvědomování toho, že my si jsme zodpovědní za svý činy a za to, že ta dualita nese oboje. To jsem jenom tak to chtěla možná propojit. A Dime, ty se super přestala dívat na hodinky, víš to? Já nemám. Jo, takhle, ty nemáš, takže ten, kdo vůbec neumí hlídat čas, my jsme totiž máme s Radima takovou tichou domluvu, že já jsem tady takovým jakože jemným průvodcem, který nezasahuje, ale já bych tuhle tu party, teda s dovolením, kterou máme tu první část party, pomalu tak jako uzavřela, ale s tím, že s dovolením dám takovou radu. Když mé milované dítě bylo v pubertě a bylo to šílené, opravdu naprosto šílené, tak jsme opravdu si velmi často nevěděli rady, jak s tím dítětem naložit, jak to jenom udělat, když mu dáme všechny zákazy a ono přesto uteče oknem. Já jsem mnohokrát ji držela za ten dlouhý cop a rvala jsem jí domů a ona se stejně utrhla a utekla, protože potřebovala ty zkušenosti prožít. Tak my jsme s mým mužem z čirého zoufalství praktikovali takovou techniku, která se potom ukázala jako naprosto báječná. A co bylo fascinující, že nám potvrdila Lorna Birneová, se kterou jsem se potom setkala, když jsem začala tvořit představení Anděle v mém srdci, podle jiný andělových lasek, tak mi říkala, já se svou dcerou dělám a my jsme jí potvrdili, že my to taky děláme. Že v noci, když spí, v tu chvíli, když nemůže odporovat a říkat nám všechno možné, co rozhodně nechceme slyšet,
tak se u její postele člověk modlí, pronáší tam modlitby, hovoří s tou její duší, co bychom si přáli, jak by to třeba mohlo být. No a my jsme ještě občas přidávali bílou šavěj a vykuřovali, jo. Takže... Představte si, když se v tu chvíli probudíte v noci, jo? Ale prej jsem ráno byla milejší. Ano, a na tom šli přežít všechny další dny. Protože tatínek říkal, že ji musí obejmout dřív, než otevře pusu, protože pak už to nebylo možné. Vás, a právě jsme vám, pardon, zahráli dialog s terapií a rodinou zcela nenuceně, protože je o nás. Jo, a kam vás zveme? My tady hrajeme v Brně u vás. Páč to tady milujeme, 18. prosince, takže když budete, právě si dělám takové reklamní okénko, takže když budete mít chuť, tak 18. prosince hrajeme v Rubínu v Žabovřeskách. Naše páčné představí terapie rodinou. Say a home.
say hi. So hi, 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 say hi.
Zavolali, ať Standa hraje. Standa bude určitě ještě hrát, protože i Stando, já děkuju. Já jsem si tak šla sednout mezi diváky. Pro mě vždycky už bylo potěšení, že jsem s tebou párkrát mohla bez zavedené meditaci. A tvá hudba je skutečně léčivá, je velkým darem. Protože to můžete určitě vnímat i na svých tělech, jak ta hudba sjednocuje, jak ty naše rozhárané emoce vylaďuje.
a najednou úplně jedno, co si kdo myslí, co kdo řekl, ale ta hudba nám dává možnost se úplně rozplynout a skutečně nebýt a jenom si užívat to plynutí, takže za to Stando moc děkujeme. Mimochodem Anděl Sandalfon je hudebním průvodcem právě hudebníků anebo nás těch, kteří se třeba jako cidlichci chceme skrze hudbu nechat vyladěvat. A proto hudba, třeba když jsou terapeutické prostory nebo kde je někde hodně lidí a tady si to radíme báječně, vymyslel, že Standa hudbou právě začíná, že krásně ten prostor a ty naše mysli vyladí. Tak co to tam máme? To jsou otázky. Tak děti, tak dobře, tak jdeme na to. Milé děti. Milé děti, že jsem mě taky vzala tady mezi děti. Já jsem rád. Já jsem si uvědomila, že ty jsi tady jsem si všimla, že ty jsi tady dělal osobní terapii v první řadě, že jsi to vzal z jeviště rovnou do hlediště. To jsme se tak navzájem edukovali, spíš bych řekl. A kam jste došli, jestli se můžu zeptat? Že nevíme. Dobře. Tak Šimone, jak tedy vypadá váš denní rituál? Žádné prostě tajnosti, Šimone? Nemůžeme všechno říct. Ne. Zrovna jak jsem mluvil o té hudbě, tak mi teďka přichází tady mistr s nádhernou otázkou. Čau. Ty máš sluchátka? Ty máš sluchátka nebo simultánní? OK. To když tak mám dělat. Máme všechny čas světa, můžeme to. Ale ten rituál skrze tu hudbu, pro mě teďka to začalo být aktuální, protože ráno po tom, co stanu, prostě sednu, udělám ty základní věci, usednu do meditačního sedu, začnu meditovat, mám prostě určitý mantry, které vycházejí ze Sakya, což je jedna z cest buddhismu tibetského. Tak teďka jsem do toho ještě vložil potom normálně rozespívávání se a nacházení svého denního akordu. Že vlastně to je, to doporučuji vám to zkusit. Prostě to ráno, že jsme takový jako co ten den může přinést, teď si pouštíme ten vnitřní Netflix, ty meditace nám chodí, prostě nějaký představy, odehrávají se tam ty věci. A teď, když třeba fakt si vypneme si toho cenzora, to jako tu, nějaký ten strach, který obvykle třeba v dobách minulých provázel naše činnosti, nebo třeba ten zpěv sám o sobě. A zkusíme jenom tak, jenom jenom zkoumat vlastně, co ten hlas dělá s náma, s naším tělem. Jak třeba nás zpátečně nalazuje. A zjišťuju, že fakt jedno ráno je to tenhle ten tón. Je to a pak třeba další den to fakt jsou spodní tóny. Jdem najednou strávím prostě třeba 4 hodiny tady v tomhle tom cirkulárním nějakým dej to, jedno okno ve vitríně, druhé okno naproti v baráku. No a pak vlastně ten den najednou je pronesený tady tohoto vnitřní symfonii. Ondra Smykal taky o tom mluví, to je náš takový velmi známý didgeridista, který prostě objevuje ty taje té hudby v té esenci, v tom základu, kdy často reprodukovaná hudba, která k nám chodí prostě z rádí, je vždycky osekaná tím naším přehrávačem. Ona nemá ty vysoký a nízký tóny, které utvářejí vlastně celý ten obrázek. To znamená, když prostě choďme na koncerty naživo a poslouchejme
nástroje, které opravdu mají sobě ten léčivý potenciál. Když slyšíme didgeridoo, což je takový trošku přednástroj, protože on jako není jako kytara, že má ty struny a rozezněj se, splňuje to nějakou funkci, něco je tam něco jako nadefinovatelného, ale je to opravdu v tom stavu toho hudebníka, ty jeho duše, že, nebo že respektive, že on fakt nechá, jak si o tom mluvil, stane se tím didgeridem samotným a ten rozdíl se smaže a on je schopnej opravdu nás dostat do toho našeho základního nastavení, ve kterém odpadají třeba naše denodenní nějaké jako zbytečnosti, nějaké strachy, které opravdu nás nikam nevedou. A vrací nás zpátky do toho primárního nastavení, protože obsahuje celou tu škálu, vlastně tu celou úroveň toho našeho bytí, se tam dotýká. A často v těch reprácích, co my slyšíme, jsou omezované ty horní tóny. Ty, které jsou, respektive, když slyšíme didgeridoo, tak my ty tóny neslyšíme, ty vrchní, ale my je cítíme. Stejně tak, jako když se rozehraje orchestr, tak léčivý potenciál vzniká z toho, že oni jdou do té spolupráce a vždycky, pokaždý, ten jednotlivý koncert je unikátní a unikátně tam vznikají unikátní vibrace, které přesně v ten den jsou platný, stejně jako ráno, že se rozespívá ten člověk, tak v ten den oni možná zapadají do toho nějakého kódu, který ten vesmír v ten den potřebuje. A prostě jsem chtěl říct, skoďme na živou. A ráno zpívejme. A ráno zpívejme. Prostě ráno, až potkáte manžela, tak ne, dobré ráno, mláčku, jak se vyspáš. No, a pak je nádherný fakt třeba, nebo ta moje buddhistická praxe mě učí v každém člověku, který ho potkám, vidět třeba moji maminku v minulém životě. Minimálně jednou ten člověk, který já tady vidím, byl v minulém životě, byl matkou. A v ten moment najednou ten vztah je už jako nějak definovaný, prostě tam... Ahoj, synku. Ahoj. A teď ještě, co je tam máma, že já tam mám tu pačamamu, že jo? To určitě nejví. Pačamamu. No, ty to tak, jak vnímáš, to mě zajímalo, jak to vnímáš, protože ty máš té zkušenosti s liánou smrti, liánou duše. Co v tom životě způsobuje, nebo jakou roli hraje pačamama, neboli matka příroda a planeta? Jako taková moje vaše, to je, co je pro vás taková? Já to jsem tady vyprávěl právě při té krapi. Já to řeknu znova. To řekne. Gáli už to taky slyšela. No já vnímám, že my jsme přímo to, že vlastně jsem tady vyprávěl, co se muselo stát, aby tady třeba ten kožený vak, jako tady tvoje maminka, se mohla tady objevit. Že muselo tady být pole děloha, ve kterém začalo tohle tělo pučet. Pole děloha, aby mohlo dělat svůj biznis, bylo v poli žena. Kdyby bylo mimo pole žena, tak by nemohlo uplácat dítě. A pole žena muselo být v poli lidská společnost, kdyby byla mimo něho, tak by se nerozmnožila, nemohla by ani přežít. Pole lidská společnost bylo v poli biosféra planety Země, protože tam se lidi vyskytli. To bylo v poli Země, to bylo v poli sluneční soustava, to bylo v poli mléčná dráha, to bylo v poli vesmír. Takže vlastně vidíte, že my jsme nepřišli na svět, ale my jsme přišli přímo z toho světa. Úplně všechny ty pole vás uplácaly, počaly, narejhovaly, vyplivly sem. Takže vidíte, že vás to úplně utvořilo. A nejenom to, i v tuhle chvíli vás to vlastně dál tvoří. Dál vás to dýchá, ty jste mohli hodinu zapomenout na to, že dýcháte, ale vlastně vás to dýchá samo. Samo vás to přemýšlí, já teď něco říkám, vám na to naskakují v reakci myšlenky, vy někdy jaký to pozorujete a jste z toho vlastně tak baf jako já. A krmí vás to, že jo, strkáte do sebe mrtvý zvířata a kytky a ty přeměňujete vlastně na ten vzorec, který vy jste. A takže vlastně vidíte, že to je takový mám vztah k pačamamě, že to jsem přímo já. Krásně, cítím to stejně, no. Tak jak jsi o tom mluvila, no promiň. Jak jsi mluvila o tom, co když už si jdeme pro tu zkušenost, nám nějak to bylo naplánováno, nebo my si pro to dojdeme, to už je tady v té naší vzájemné dynamice velmi specifický,
a krásný, pro mě aspoň. Já jsem si z toho až zamlaskal, tím povedím jako potěšeným z toho, ale... Zakašlám. Ano, dokonce, vidíš to, byl jsem to já. Co tam s toho ještě uděláš? Ne, to jsi nebyl ty. Když jsi mluvila o té... O tom, co... Když pro tu zkušenost jdeme, když už třeba jdeme na tu Lianu smrti, nebo už je potažmo, že se necháme líznout. Nebo my respektive líznáme. Takže už jsme zase u sexuality. Ne, nejsme, prostě, nebo ono, kdo ví, ale... Tak, cože? Jak to... Okay. Maminka tvoje promluvila? Nebo kožený vak? Kožený vak, maminka, no. Tak opravdu, to je co jiného dneska, na co zaměřila pozornost, na pozornost, to řekl polsky, pozornost, než na to, jak se chováme pačemami, jak se chováme sami k sobě. A to, co se, no, to, co se děje ve světě, co se děje zároveň v nás. A to si myslím, že je takový sakrální, hluboce, hluboký. Pro mě je to asi nejintimnější věc, nebo ne, respektive není to ta nejintimnější věc, ale je to v té rovině těch největších, nejhlubších, nejintimnějších věcí. Ten stvrzený svazek toho, že tu jsme proto, abychom byli tou matkou zemí, zároveň chránili a vyživovali. A proléčoval, stali se tím prostě. Z té dobu respektive my tím nemůžeme nebejt, no to je námo, my jsme tím. Takže vlastně každý krok, který teďka udělám, aby vedl k tomu, že se k té matce, potažmo sami k sobě, chováme s tou nejlepší laskavostí a nejlepším přijetím, potažmo ke všem bytostem, cítícím a tak. Můžeme se s tou matkou v jakékoliv podobě, a může se k nám přidat, jenom tak lehce prospívat. Mámo, mámo, má, mámo, mámo, má, mámo, mámo, má, ráda tě mám. Mámo, mámo, má, mámo, mámo, má, mámo, mámo, má, ráda tě mám. Tak to byl takový vstup k matce zemi, tak je mám. Ale i vlastně k matce s dcerou, k matce s nebesy. Je pravdou, že příroda, tak jako když jsem tady zmínila hudbu na začátku, že je tím hlubokým léčivým faktorem, podnětem, krásou, tak příroda je úplně tím nejčistším, co nás může znovu obrodit a znovu narodit. Vím, že to zní jako lehonké klišé, ale za mě čistá pravda, když mohu každý den být aspoň půl hodiny v přírodě a tak tam jdu a dýchám si a mám pocit, že moje nohy prorůstají kořenami matky země a že se celé mé já prorůstá stromy a těmi větvemi a když se podívám nahoru na tu nebeskou krajinu, tak jako kdyby se nad mou hlavou rozsvítilo slunce a opravdu za takových 20-30 minut, jako kdyby došlo k úplnému zrovu zrození a takové krásy nám celý ten vesmír nabízí. Tak tolik asi k vaší otázce, jaké máme rituály. Ano, tak jdeme dál. Tak já k tomu dodám, tančete si, jen tak. Je to strašně zdravý a očistuje to všechno, co v nás je zaseklý, tančit na hudbu, bez ní, zpívat si a k tomu tančit. Dovolím si ten zvláštní pohyb. Nejde o to, aby to mělo pro mě hezký podoby, ale že se hýbe. To mě právě úplně napadlo, že až bude Standa hrát a vůbec tady, že můžeš i ty dát ten dar, který máš v svém těle a to, že skrze tvé tělo promlouvá i příroda a stvoření tím, že nás tancem provází zase k té vnitřní radosti. Takový impuls, co se tady ještě všechno dnes večer může dít. A teď je tu další dotaz, co pro vás znamená nekonečno a láska. Tak Jiří, to je dotaz na tebe, že ano? Já jsem taky vlastně říkal v minulým tady tour. Pro mě láska je přijetí. Když mám dny, kdy mi svět nesedí, že jako mám pocit, že je takový strašidelný a nevyspytatelný a trochu se ho bojím, tak
tehdy cítím, že nejsem v lásce, a když ho přijímám tak, jak se utálí, tak cítím, že v lásce jsem. A myslím si, že se to dá pak už klidně krájet k konkrétním lidem, událostem, věcem, ale to je, vnímám to jako přijetí. Je, a víte, co mě teď napadlo? Sofie a Šimone, my máme společné představení jedno, Satyry. A tam mezi vámi probíhají verše Písně písní, kde láska je tam vlastně znázorněna v podobě buď láskou, představě láskou vztahu člověka s Bohem, a nebo láskou vztahu mezi ženou a mužem. Nemáte v hlavě některý z těch vašich veršů, nebo je to teďka? To možná přichází to z tvýho pole, mě to taky zajímalo, jak ty na to koukáš. Já samozřejmě... Nebo teďka... dobrý míček. Ne? Kop zpátky. Ne, to určitě. Pro mě jsem se úplně jako teďka zaposlouchal do melodii vašich hlasů a... Dobře, já to chápu, že najednou zasadit tam verše, je to těžký, já to chápu. Míček beru na zpátek. No, ale mě to prostě od té písně nepouští, přátelé. Protože že to je i ten advent a mimochodem jsem nedávno natočila krásný podcast s farářkou Martinou Viktorií Kopeckou a ona vydala knihu, kdy rozebírá vůbec ten koncept Šalmounovy písně písní. A tak já teda s dovolením, protože už to tam mám déle usazeno, kdyby se vám to tam náhodou nahodilo, tak se samozřejmě můžete přidat. Ale to je krásné vnímat ty verše. Teď, když vám jenom ten jeden, dva verše řeknu, že to může být i to spojení s Bohem, i to spojení s mužem nebo se ženou. O noci, ty jsi nevedla. O noci, slačí na zrozený den. O noci, když jsi svedla milenku s milencem a spoutala je navzájem. To je jedna z takových veršů, kdy vlastně člověk jde pomalu tou cestou k tomu Bohu, k té lásce, sám se sebou nebo s partnerem, jak tomu každé to dané životní období nás nachází a nás nechává provádět. Tak nekonečno, láska, Sofie. Nekonečno. Nekonečno. Ne konečno. Prostě není konečno. Hluboce ve mně rezonuje slovo přijetí, protože, nebo ne protože, ale vlastně láska a milování, schopnost milovat vlastně začíná u nás samotných, pokud chceme žít s někým a být v lásce. A to je potažmo i tím nekonečným. Asi v tom vnímám za sebe tu hloubku, že nikdy nedohlídneme na úplný začátek a na úplný konec. A jsme zase u toho teď. Často z nějakého důvodu se bráníme lásce, ať už to je k sobě nebo ke světu, a pak toho později můžeme maximálně litovat nebo si odůvodňovat to, proč jsme tak jednali. A mluvím tady ze své 24-letý podoby, ano. Ale myslím si, že je lepší se potýkat s tím, co jsme udělali, než s tím, co kdyby. A my tomu teda ještě s dovolením takový dodatek, že u mě jako u matky byl největší projev lásky pustit dítě do života a dovolit mu, aby žilo samo za sebe, aby udělalo chyby, jaké potřebuje, aby objevilo svět svým srdcem a svýma očima, a bylo to velmi těžké, což tady možná některé mámy, které už mají takřka dospělé děti, mami, ahoj, to známe velmi dobře, že to naše vyňuňané děťátko musíme pustit, ať se omlátí hlava, ne hlava. Tak to byl pro mě velký projev lásky, který jsem dala a dávám. No tak dobře, tak teďka jdeme zase zpátky na zem. Jirko, tady je dotaz, jestli houby kupuješ nebo pěstuješ. Takže jestli je i prodáš. Takže je to takový etymologický dotaz, nebo jak se to říká? Mikulovický.
že v tomto nejsem ještě kovala. Ani jedno, já vlastně, když je potkám, tak si je vezmu. Mě lidi různě přinášejí. Nikdy jsem si je nekoupil a nikdy jsem si je nevypěstoval. A přináší tě často? Tak akorát. No, ty. S těma psychedelikama je to zvláštní v tom, že vy je jakoby nepotřebujete. Že oni nefungují na dopaminové bázi, třeba Facebook je návykovější než houbičky. Takže teď mám v mražáku nějaký a... A tak počkej, Jirko, to je geniální název knihy, to si musíš dát jako název své čtvrté knihy, případně jestli ti vrhátí tvůj autor, tvůj vydavatel, že má být jiný název. Facebook je návykovější než houbičky. A prosím tě, když tak tam si na mě vzpomín, to tam už... Budu dlouho vzpomínat. A... No, tak už nevím, co jsem chtěl. Jo, že vlastně já třeba dostanu na houbičky chuť jednou za dva roky, že to vlastně není něco, co jako potřebujete, ale spíš tak jako, že jste byli třeba na dovolení v Řecku, tak nejste celý rok urputný, že teda musíte jít na dovolenou v Řecku, ale až to přijde, tak zase třeba pojedete. A vlastně roli v tom hraje i to, že on ten zážitek bývá často náročný, takže vám se ho ani jako nechce hnedka opakovat. Jo, takže nejsem dealer. Ani pěstitel. Jo, to je taková nálepka, kterou často slýchávám nebo navnímávám, že... Jenom vlastně, abych ho uspokojil toho člověka. Dají se velmi snadno koupit na www.jiřicharma.cz. To jsou nizozemské e-shopy, když nám to pošlou neoznačený zamnesia.com whole7.com. Ale slyšel jsem, že... Amnesia.com. Zamnesia. Jo, prej jedno naleziště je nedaleko odtud. Brno. Ale nechtěl jsem to prozrazovat. Ano, i my to víme od jednoho kolegy hudebníka, že s náma nejraději jezdil hrát do Brna. Každý rok pravidelně sbírat. Si ještě pravý čas. Pača mama promluvila, děkujeme. Já tady mám dotaz na mě, moc děkuji za nahrání samády, čím vás chrání Drtikol nejvíce inspiruje. Děkuji moc. Je pravdou, že to pro mě bylo velkou radostí, vlastně možná největší odměnou, že jsem samádhi Chrání Drtikola natočit mohla. Vysvětlit, co je samádhi možná, tak pro kolektivní vědomí. Je to Chrání v prožitek a obecně prožitek splynutí s božstvím. Možná pro mě takhle nejsnadněji řečeno. A Fráňa Drtikol, fotograf, později malíř, překladatel buddhistických spisů a velký mystik, učitel mnoha českých mystiků, kteří potom následovali, tak se podělil i o toto jeho splynutí s božstvím, které teda mimochodem hrajeme představení Satory, a o toto splynutí se dělíme v textově i se Šimonem, že někdy jsem to já, někdy je to Šimon, který právě Fráňu Drtikola znázorňuje. A víte, co je krásné, že když jsem jela do Příbrami, kde je Fráňa Drtikol pochován, má tam svůj hrob, bylo to takové volání, že jsem tam musela jet. A když jsem si zavřela u jeho hrobu oči, bylo takové krásné zimní počasí, všude sněžilo a nejenom se v mém vnitřním zraku objevil Fráňa Drtikol v takové té své klasické poloze lotosu a podával mi květiny bílo, červeno, modré barvě a řekl mi, že to slovo mám nést dál, kde budu moci slovem provázet někoho, takže slovo je mým úkolem a mou hřivnou, tak je to pro mě pořád velký učitel a jsem ráda, že vlastně to jeho velké učení mohu stále oživovat nebo můžeme oživovat třeba v této nahrávce anebo v živém představení Satory. Mimochodem i ty jsi hodně propojen, Šimone, s Fráňou, ty Sofie,
hraješ jeho manželku. Jaké je to pro tebe, jaké to bylo, když ty se s tím Samadhi vlastně měl prožít, pročíst, naučit se ho naspomnět, následně i prožít? Přesně, to není slovo pro to. A viděl Bůh, že je to dobré. Viděl Bůh, že je to dobré. Tím jsem tedy začal. Prostě. A je to nekonečná cesta. A ty, Sofy, v roli ženy, Fráni, inspirátorky, tanečnice, Erviny Kupferové. Já jsem se vlastně až teď při posledním transformování představení Satori, protože to je taková hodně kontemplativní, meditativní, nádherná záležitost, velmi prožitková. Vlastně plně stotožňuji s Ervinou, protože jsem předtím neznala její komplexnost. Ona byla velmi velmi divoká a když byla naprosto geniální tanečnice, tak lidsky tam měla některé věci neukotvené, takže vlastně Fráňu dost celý život trápila a jeho to vlastně víc a víc přivádělo do toho božství a pro mě bylo teď asi nejvíc fascinující se nacítit do toho mužského i ženského pólu. Obecně se asi víc říká, že ti, kteří jsou záletníci a kteří ubližují, jsou ti muži ženám, a myslím si, že to je absolutně téma jako těch osobních cest, těch daných bytostí. Takže mě to vlastně přivádělo do takového vnitřního spočinutí a porozumění asi vůči jakýmkoliv pochodům a potřebám chování, že ta duše si prostě něco potřebuje odžít a prožít. No. Kdyby cokoliv na vás přišlo, tak pojďte si to odžít, pojďte si to prožít. Třeba klidně teď mi hrajeme představení Dar z nebes, že tam je taková otázka. Teď máte možnost prožít si všechny svoje nesplněné přání. No? To je takové jako podnět. Máte nějaké nesplněné přání, které ještě v životě jsou? A teď si je můžete všechny prožít, proto abyste se příště kvůli těmto přáním nemuseli rodit a mohli jste pokračovat v nějakých dalších prožicích. A já tam říká, a to je pravda, to jsem si nevymyslela. Já jsem si představovala, že až jednoho dne vyrostu, že budu prima balerínou v Národním divadle. To je pravda, já jsem tady studovala v Brně už 10 letech baletní konzervatoř. Ale pak si všichni všimli, především moji pedagogové, že jsem příliš velká a že nosit mě na rukou bude pro mé taneční partnery ne úplně snadné. A teď v tom představení je takový tam náš průvodce a on říká, ale je to snadné. Teď myšlenka se tady stává skutečností a já, že bys mě jako s lehkostí nosil na rukou a on, ano, představ si, že máš 30 kilo a skoč. A já se tak rozeběhnu a skočím tomu kolegovi do náruče a celé divadlo je nadšené, protože celé divadlo si prožije to, že skutečně, obzvlášť ženy, které jsou plnohodnotné, si užijou tu lehkost bytí v náručí partnera. To vůbec nevím, kam jsem se to dostala, o čem to tady nějaká osobní spověď. Dobře, Jiří, vždycky, když ty tak jako zadumaně hledíš, jako máš takový zvláštní tak jako výraz, co to tady je. A tady je dotaz na tebe. Jaký byste žil život, kdybyste si nedal a nepustil se do psychedelik a experimentů? To je tady dotaz od diváku. To nevím, samozřejmě. Ale změnilo mi ho to úplně, no. Já jsem odešel z práce a začal jsem se živit tím, že mám divný řeči a dělám srandy a nevím, možná bych zůstal zavřenej. Copywriter Seznamu. Ale možná, že by mě ta zvědavost plus to utrpení dohnalo třeba někudy jinudy a třeba by to stejně prasklo někdy. Protože ty psychedelika a vůbec, to jsou vlastně eteogeny, neboli vnitřní bůh. Enteogeny. Enteogeny, děkuju. A oni nás... Počkej, teďka mi vypadla myšlenka, protože
Oni prostě, nebo psychedelika znamená, že vám vlastně zjevují psyché. Ano, ano. A je vlastně snadný o tom promluvit, jako říct na to takovou jako šablonovitou odpověď, že to je jakási zkratka. Ale v té podstatě, v té prožitý podstatě, to je jenom asi určitě nějaký odhrnutí nějakého portfolia, odhrnutí nějaké opony, kam si. Ale tu práci na tom za vás nikdo jiný neudělá, než vy samotný. Ale i to se děje samo. U Charvátu doma rozhodně. Ale ano, samozřejmě, já to chápu. Já vlastně... To máš pravdu. Já, ty taky, já opravdu... Tak protože jste jediní kluci. Právě. Já prostě cítím, že ten tvůj příběh, to, že vstupuješ do toho s té roviny té neexistence, tak samo o sobě je tvým percepčním bodem a já to svým způsobem miluju. A děkuju za to, co vnáší do tohohle celku. Děkuju, co mě si přinesl v mém období, kdy já jsem byl na JAMU a vycházel jsem třeba z těch textů do mého představení. V té době to byla pro mě silná kotva. A myslím si, že to taky vychází z toho prostředí, které já jsem vycházel. Vychází to, co jsem zažil, jaký bolesti, jaký radosti. A pro tebe, teda pro mě, ty texty, které ty si přednášel, to kým, takovou vibraci ty si vysílal. Teď vysíláš vlastně stejnou, ale jinou, že pro tam je prožito se to třeba 4 roky, že? Tak pro mě to bylo hodně důležité. A určitým způsobem mi to zachránilo život. Za to děkuju. A já nevím, jestli jste všichni obeznámeni s tady Jirkovou tvorbou, ale má jednu takovou nádhernou kartičku báseň, která by možná teďka i to soušelo, kdyby byla pronesena. Cítíš se na to? Cítím. Jmenuje se Když zavřeš oči. Co vidíš, když zavřeš oči. Možná klidně na to může poprosit. Já nemusím, no, uvidíme. Jak je tady pan kuchař to rozhodne, to je na ně. Tak jo, já už mlčím. Je to teda, je to krátký a je to interaktivní, vyžaduje to vaši spolupráci složitou. Když řeknu, když zavřeš oči, tak potřeba, abyste zavřeli oči. Dokážeme to? Asi vypadáte. Já jsem jako to podporně, že se dokáže, promiň. A když řekneš, otevřeš oči, tak je otevřené. Pojďme se radši, než bych vám nedůvěřoval, pojďme se radši vyzkoušet. Já je taky zavřu, abyste se necítili trapně, že vás poučím. Pozor, seš na rohu pady, ale opatrně. Ano, ano. Takže když zavřeš oči, tak bohužel to nemůžu zkontrolovat, ale věřím vám to. Když otevřeš oči, no nevím, je to furt stejný, ale budu tomu věřit. Jo, fakt to udělíte, když to uděláte, tak si tu básničku užijete prostě ne od 483% víc. Když vypneš všechny Facebooky a sám sobě čelíš, vylejzaj bubáci spod postelí. A hned po tobě skočí. Co seš? Co vidíš, když zavřeš oči? Tak tě tu pěkně vítám. Tohle je tvoje vědomí. Tady se láme realita. Tady se všechno promítá, tady to všechno vzniká a neutečeš nikam. Jste celý za svým obličejem. Nikdo tu nikdy nebyl, jenom ty. Páč, tady nejsou dveře. Klidně klaď slova do fronty. Jazykem nikdy neřek, než jaký to u tebe je. Cloumat mřížema od kotce můžeš, jak je ti libo. V téhle mentální samotce strávíš celý svůj život. Nebo dobře, nekecám, nejsi tu úplně sám. Je tu ještě někdo a dost hlasitý. Jste tu dva a oba dva si ty. Jeden, co se lopotí, a druhý, co to hodnotí, nadává a trestá. A ve dvou vám ubíhá cesta. A statisticky o to dřív přijde smrt, čím je ten druhý větší zmrt. A paradox je, že i když se nikdo další nesmí, tady se děje celý vesmír, alespoň ten, který ty znáš. Tady vzniká všechno, co vidíš. Od Donalda Trumpa až po pusu od mámy. Tady získávají události, věci a lidi svoje významy.
a dáváš jim je ty. Jestli je svět veselý, smutný nebo ujetý, to rozhoduješ ty. A když se trápíš, s tím kolem to moc nesouvisí. To děláš ty. Tím, že si říkáš, jak by to mělo být, nebo jaký to bylo kdysi. A slova to mají magickou moc. A stačí jich trocha. Sleduj. Hroch! A vidíš hrocha. A teď je na růžovo. A má místo hlavy květák. A stejně tu kvete každé slovo, každá věta. Krajina lidské duše je velmi úrodná. A proto pozor na hovna. Ze školy, z médií, z reklamy, z knížek, z kostela, od mámy. Ty určíš, co je pravda a co lež. Protože všechno jsou jen příběhy. A který mu uvěříš, ten si prožiješ. Ty určíš, co je dobře a co špatně. Co dokážeš a co ne. Zda budeš na hřišti nebo v šatně, zda budeš borec nakonec. Takže až příště přijde panika, až budeš lapat po dechu kránu na zastávce, vzpomeň si, že v tobě všechno zaniká, v tobě to všechno vzniká. Jsi kapka v oceánu, oceán v kapce. A co když v tom je celý vtip, že kam až oko dohlídne, všechno, všechno seš ty. I já, i všichni v tomhle sále, všechno seš ty. Teď a neustále. Všechno, co prožíváš, všechno, co tebou zmítá, je jenom tvoje vědomí. Tady se láme realita. Tak bacha, ať tě nezlomí. Co seš? Co vidíš, když otevřeš oči? A co z toho zbyde, až tohle jednou skončí? To proč jenom mi zachránil život, chápete to? Co jsi napsal? Já asi nevím, ani jestli po žádné nebo před nějakou, nevím. Asi 6 let to bude, bych řekl. Asi za jedno? Jestli s tím souhlasím. S některýma věcma už ne. Jakože jsou v hlavě dva, je jich tam miliarda, podle toho, který okruh se rozsvítí. Takže už tam, jako jsou tam už nesrovnalosti. A to je docela zásadní, že nevíš, jestli jsi ji napsal před žábou nebo po žábě. Neboť to by znamenalo, pokud jsi napsal před žábou, že už to tam všechno bylo? Před žábou už byla ayahuasca totiž taky. Co jsi napsal před ayahuaskou? Před ayahuaskou jsem napsal literární sitcom o útěku z kanceláře, který je moc vtipný. Nám ho také zrecitovat. To nedokážu. To prozu si nepamatuju teda. A bylo už té proze nahlédnutí? Je tam epizoda, která se jmenuje Ayahuasca, takže jo. Ještě než jsi nadíšil. Ne, to je taková jedna epizodka, která je hodně podle pravdy. Hrdina přichází na Ayahuasku a trošku mu z toho švihne. No by to jinak mohla být i taková věřba. Víš, kdyby to bylo i před tou ajou jakoby napsaný, takže... No, že by si vyvěštil to všechno, co se stane potom, sám sobě. No, tak moc ezo nejsem to tím. Jak se vám líbila ta pláseň? Dobrá. Co ty, pane kuchař? Prosto super. No diváci, nemáte ještě nějaké dotazy, protože... Já myslím, že za chvilku přizveme zase Standu, aby jsme to tady hudebně doladili, toho dnešní setkání, že jsme se setkat mohli. Jestli ještě něco nemá být vysloveno tady v prostoru. Mami.
Standa přijde, než nás rozhudební, Šimone, Jiří. A všechny otázky už padly? Mm-hmm. Můžeš si dát nějakou otázku? Nebo můžeš nám dát otázku? Když vy stejně na ty otázky neodpovídáte. A tímto Jiří shrnul celé působení s námi na jevišti. Pojďme na to. Odpovíme, pojďme na to. Otázka. Já to nechci uspěchat, když mám jednu otázku, abych fakt chtěl znát tu odpověď. Počkej, nejsi v pekle nebo před nebeskou branou. Já si to chci jen tak přepustit, protože ta prožitá zkušenost tvoje je dost podobná tomu, co tady že radím. A pak jsem viděl ještě tři různě zvednutý ruce tady v sále, že jo. A i když to správně pojmenujeme, no. Já už mám otázku, a na všechny teda. Kdo z vás máte za sebou mystickou zkušenost? To znamená zkušenost, kdy jste viděli, že nejste oddělení od toho ostatního a že vlastně nemůžete ani nic udělat. Takhle, to je definice mystického prožitku. No, pan Jiří si myslel, že mám odpovídat, ale... Je pravda, že jsem vás trošku svedl. Dobře, tak já to nebudu omezovat. Kdo z vás máte jakoukoliv mystickou zkušenost? A... Mystická? No, to jsem předtím řekl a byl jsem napomenut. Vlastně vidění toho, že nejste oddělení, že, a protože nejste oddělení, a to zase to je ta moje perspektiva. A že ani nejsme na oddělení. No. Tak teď s tebou tak hluboce cítím. Já jsem teď měla takovou konverzaci o tom, jak se mohu cítit šamankou, i když jsem neprošla těmi všemi rituály a 25-letou praxí a spoustou bolesti a odříkání a jak to, že to tak můžu cítit, protože to v té duši už buď odžito je, anebo tam, no, je. Prostě to tam je a teď teda, pardon, já, mě to přivedlo a úplně bez boje v lásce, když si to řekl, tak ve mně vyvě hned vylíkl můj poslední obrovský prožitek, kdy jsem byla dovedena a respektive přizvána do jeskyně ve 4000 metrech v Himalájích a vůbec jsem netušila, do čeho jdu. Opravdu tam lidi normálně nechodí, je to na hraně bláznoství se jim rozhodnout tam vlíst a byla jsem tam přivítána bytostmi. Probíhala tam hluboká očistná transformační praxe a nebylo to jenom jednoduché a růžové, ale co já jsem tam měla možnost pocítit, prozřít a slyšet, bylo to, že ano, samozřejmě všichni jsme součástí a třeba konkrétně tvá duše, ta tvá bytost, než šla do reinkarnačního vtělování se té duše, tak byla podobnou bytostí, jako byly ty, které tam se mnou komunikovaly. A tím chci vlastně říct, že ty mystické prožitky můžou být za mě obrovsky pestrý. No. A může to být i v tom, kdy jdeme přes přechod a máme deja vu svým způsobem zároveň. Víte, co to je vuža dé? Deja vu po stávku. Vuža dé je pocit, že tenhle moment se ještě nikdy nestal. No, takže Sofie, ještě jednou, když ses ocitla v Himalájích, tak... A můžu se vás zeptat, při jakých příležitostech jste měli ty své mystické zkušenosti? Jestli byli indukovaný psychedelikama, nebo nějakou depresí, krizí, nebo je tak čistá jasná pod stromem? Co jestli znáte spouštěč, kdo jste zvedli ruku? A mně se to děje úplně přirozeně občas, z toho nic v životě
Ale tak jednou za rok se mi to stane. To je. Furt nevím, co s tou situací v tu chvíli udělat, jako jak ji využít, nebo ten jeden strach stalo ty obrace zpátky, když na oddělení. Tohle je můj křehký. Nebo já to nebudu... Mně připadá, že tohle je jedna z těch pastí té lidské hlavy, že my to chceme furt nějak využít. ono to nejde využít, ono to prostě jenom je. A ono to není proto, aby se to nějak využili. Ono to je prostě jenom proto, že to je. A proto jsem to nikdy nevyužil. To se někdy stává vlastně i pro mě, protože když třeba v zádržích po nějakým dechovým cvičení nám mě přijdou ty hezký stavy, a já právě přemýšlím, tak honem, záměr, láska, pošli něco někam, tak to vždycky stojí za hovno. Ale když jenom jsem v tom, tak je to nádher. A nejlépe s nějakou hudbu. Jste mě přivedl na otázku. Já bych se vás chtěl zeptat, jaký máte názor, v tom filmu to bylo hezky ukázané na to, vlastně posílat cíleně někam lásku a dobro, protože v tom filmu bylo ukázané, že jakmile vlastně se soustředíme na to cíleně, někam poslat to dobro, tak na druhé straně to zlo, to musí vlastně vyvážit, protože žijeme v dualitě a neustále se ta té dualitě vyvažuje všechno. To znamená, jestli cíleně pořád budeme někam posílat lásku, tak zákonitě to zlo to musí nějak dorovnat. Jak se na to díváte? Já začnu, abych to nezazděl nakonec. Já to nevěřím, na to posílání, jak bylo v tom filmu. Ono se to asi ani moc nepovedlo. Moc to tam nezachránili. Jako zachránili to na chvilku někde, ale pak říkali sami, že vlastně jinde ta kriminalita prudce vzrostla, akorát ne na tom místě, kam to poslali, jo? Za mě má myšlenka obrovskou sílu, že to, čemu vlastně, i to, co se děje v Izraeli, za to můžou myšlenky, prostě ty myšlenky, to není tak, že by lidi vytvářeli myšlenky, ale myšlenky skáčou po lidech a hejbaj s nima, prostě, když něčemu věřím, tak se jdu někam odpouchnout. Ale já věřím prostě na sílu myšlenky takovou, která se manifestuje ne tím ESO způsobem, ale prostě tím, že někoho napadlo, že by mohl vyrobit židly, tak ji vyrobil. Předtím to byla myšlenka, pak je z toho židle, ale na to, že sedím a vysílám, na to já nevěřím. A chtěl jsem to jenom říct prvně, tak potom jako nezatípnu to. Já bych teda s dovolením chtěla říct, že já na to věřím. A nebudu hovořit filozoficky, ale z vlastní zkušeností. Když jsme léčili mého milovaného člověka blízkého, tak jsem poprosila o několik množství lidí, kteří ho znali a byli v jeho blízkosti, jestli bychom se mohli vždycky danou hodinu spolu myšlenkama propojit s modlitbou a vlastně i s tím působením. Může to být v tom posílání světla nebo poprosení toho, aby bylo léčeno, bylo zdravěno mimo jiné. Jste možná slyšeli o Bruno Königerovi nebo o jiných léčitelích, kteří tímto způsobem působili velký uzdravování. To, co je v tom za mě nejdůležitější, že neléčím já, neposílám světlo já, nemodlím se, že já bych něco udělala, ale prosím, nechť se skrze mne děje vůle tvá. A v tu chvíli je i vyrovnáno, že je posláno tam tolik lásky a tolik světla, kolik tam má být posláno a nemusí to být vyrovnáváno zase třeba nějakým utrpením nebo nějakou bolestí, ale myslím si, že když člověk v sobě probudí, a to je ten náš největší dar lidství, proč na svět chodíme, že jsme schopni nežít pro svoji vlastní potěchu a pro svoji vlastní radost jenom, ale proto, že můžeme být nápomocní někomu druhému, a třeba tímto způsobem.
když tančíš, tančí s námi svět a všechny říše kolem. V té věčné slavnosti na nebi, v beztížném těle, tvá i má duše tkví. Světlo a ty v něm. Ty a světlo v tobě. Světlo, které svěcuje celý vesmír, který skrze tebe každý den se rodí a každý den skrze tebe umírá. Světlo, které tě svými paprsky vyzve a ty se probouzíš do stavu bytí a ty seš světlem, světlo je tebou, slunce jde po obzoru, slunce září našima očima. Slunce září naší duší, slunce září naším tělem a ty se sluncem a slunce tebou, které zapadá za obzor a za obzorem ty a slunce v tobě pomalu umírá. Nastává ticho, ve kterém tvá duše vychází vstříc svému soucnu. Putuješ vesmíry. Stáváš se planetami. Stáváš se hvězdami, stáváš se nebeskou oblohou, stáváš se vším, dokonce i tím, kdo vše tvoří. Slunce, měsíc, hvězdy všude kolem. Pocítíš nutkavý okamžik, touhu projevit se znovu jako světlo. A tvá touha budíš naplnit. A se světlo stává tebou a ty světlem. A nový den začíná. Ty záříš a svítíš. Jsi to pořád ty? A nebo je vše světlem? Jednou velkou září, ve které se rozplývám já i ty. Tak záříme
svítíme. Své světlo rozsvětlujeme. I zatínáme. Abychom jednou, až přijde ten vzácný okamžik, šli právě za světlem. Za nekonečnou láskou tvoření. A tam, v nebeské krajině, se podíváme tam dolů na to naše lidské hemžení, na naše povídání. A usmějeme se a zavzpomínáme na ta jemná, láskyplná dětská setkání. Z krajiny světla je všechno láskou. Tak jako my. Pak se znovu a znovu vydáme nekonečným vesmírem, abychom znovu a znovu začali psát svůj příběh. Je to nekonečná kniha našich tajemství. Až budete chtít, tak se zase jemně vraťte ke svému dechu, jemnému nádechu, hlubšímu výdechu. Jemnému nádechu svědomí vašeho těla, hlubšímu výdechu. S hloubkou a plností prožívání se v našem těle. A s posledním vědomým nádechem této kontemplace, tohoto naladění, se naposledy vědomě rozsvítíme. Toto světlo můžeme i v takovém jemném experimentu poslat Marcele, ženě Raďma, a uvidíme, jestli zavnímá toto naše setkání se a v jednom poli prolnutí se světla. Když si představíte, že světlo z vašeho srdce a z vašich rukou prochází i k ženě Raďma, k Marcele, které se jí teď dotýká a které prochází jejím tělem, které obklopuje i její jemná těla, naplňuje celou její auru. Třeba od Radima dozvíme, jestli jedno pole tohoto dnešní setkání zapůsobilo i skrze tento sál, ve kterém jsme se spolu setkali. Ať vás
andělé, i všichni duchovní průvodci provází obdobím adventu, obdobím usebrání se do sebe, časem očisty a časem, kdy se setkáváme tváří v tvář sami sobě s pomocí druhých, abychom tak znovu na Štědrý den v sobě probudili světlo. Světlo toho malého šťastného dítěte, který kdysi dávno přišlo na svět a radovalo se z toho, že to může prožívat třeba takové vzácné chvíle, jako byla ta dnešní. Můžete si pomalu otevřít oči a já vám přeji krásný večer a krásný advent. Dobrou noc.